Dobrý den, vítejte u sledování videotestu na Živě.cz. Moje jméno je Daniel Karchňák a ukážu vám notebook Toshiba Satellite U920T. Ten jsme viděli už před půl rokem na veletrhu IFA, ale od té doby prošel určitým vývojem, takže se podíváme, co je na něm nového. Toshiba použila výsuvný mechanismus, u kterého stačí potlačit do displeje směrem nahoru a jakmile to dál nepůjde, tak nastavit jeho sklon. Pokud se nebudeme bavit o zcela oddělitelných tabletech od základny s klávesnicí, je toto řešení asi nejlepší. Je relativně levné, máte volbu sklonu displeje a v případě, že nepotřebujete klávesnici, tak ta celá jednoduše zmizí. Výsuvná konstrukce má také svoje nevýhody. Ve srovnání s notebookem okolo sebe potřebujete dostatek místa pro manipulaci. Druhým nedostatkem jsou odhalené vnitřnosti mechanismu. Uživatelé citliví na design asi neocení pohled na kolejničky po stranách nebo plochý datový kabel ve spodní části. Při práci s tabletem na výšku se mi stávalo, že se displej vysouval, i když jsem to zrovna nechtěl. Celé zařízení je výborně pevné, displej se nekýve a vysouvání není rozvrzané. Výrobce použil na několika místech, včetně spodku, vroubkovanou povrchovou úpravu, díky které se tablet příjemně drží, neklouže v ruce a zůstává bez viditelných otisků prstů. S těmi se setkáte pouze na dotykovém displeji, který kryje sklo Gorilla Glass odolné proti poškrábání. Rámeček okolo je na poměry tabletů docela tenký, přesto je to šiba U920T celkově větší, protože uhlo příčka displeje činí 12,5 palce. Na takto velkém displeji je už trochu škoda nízké rozlišení 1366 x 768 bodů. Ale sponč, že jde o IPS panel s vynikajícími pozorovacími úhly a barevnou věrností. Kapacitní dotyková vrstva zvládne na jednou sejmout maximálně 5 dotyků. Pod displejem je už tradičně umístěno tlačítko Windows, které v tomto případě sice není podsvícené, ale také není dotykové, takže máte jasnou zpětnou vazbu o jeho stisknutí. Nad displejem najdete webkameru s dvojicí mikrofonů. A přesně za ní se nachází fotoaparát. Pro jeho použití budete muset displej trochu povysunout. Klávesnici, která se objeví po transformování do podoby UltraBooku, určitě dobře znáte z jiných notebooků, to Shibi. Používá zcela ploché klávesy a nechybí ani píle pod svícení. Vyznačuje se dokonalým rozložením, ke kterému snad nelze mít připomínky. Díky velikosti klávesnice se dostalo také na rozdělení horní řady po čtveřicích, což se u UltraBooku jenom tak nevidí. U testovaného kusu jsem se ale setkal s vynecháváním některých kláves kvůli jejich nedokonalému stisku. Touchpad musel ustoupit plnohodnotné klávesnici, takže je zde pouze malá dotyková plocha s jedním fyzickým tlačítkem. Pokud si zvyknete na rozměry, nic by vám vadit nemělo. Tlačítko se dobře mačká na velké části touchpadu, ihned reaguje a nechybí mu multitouch. Všechny ovládací prvky soustředil výrobce na levý bok. Tlačítka jsou navíc orámována plastovými ohrádkami, takže nehrozí jejich nechtěné zmáčknutí při položení na hranu. Najdete zde vypínáč, dvojtlačítko pro ovládání hlasitosti a zámek obrazovky. Konektory zahrnují dva porty USB, jeden z nich se nachází na levém boku a druhý je vedle portu HDMI na zádech přístroje. Na pravém boku vedle konektoru pro sluchátka s mikrofonem najdete šachtu pro SD kartu. Ta se vejde do slotu celá, takže může být neustále v notebooku přítomná. Vepředu našli své místo diody pro základní funkce, jako je nabíjení nebo Wi-Fi. Výdechy ventilace najdete na zádech a při běžné kancelářské práci je stroj absolutně tichý. V zátěži také není hlučnost obtěžující a případné zahřívání se projevuje pouze v zadní části spodní strany. Spodní strana neumožňuje žádnou možnost uživatelského zásahu do vnitřností. Zajímavé tak jsou pouze reproduktory, které pro použitelný zvuk vyžadují pevnou podložku. Ani pak ale jejich zvuk neoslní. Při provozu na baterku vydrží testovaná Toshiba asi 5,5 hodiny kancelářské práce. To není v dané kategorii ultrabooků zrovna příliš. Toshiba se to snaží alespoň trochu vynahrazovat cenou, protože testovanou konfiguraci s Core i5 a 128 GB SSD seženete už za 25 000. V poměru ceny a výkonu tak patří testovaný stroj k tomu lepšímu, co si můžete koupit. A cena je spíše nižší i s ohledem na kvalitní mechanické zpracování. Přeji hezký den a brzy nashledanou.